Takže čau lidi, já jsem Kokosmen.cz a vítám vás u tohohle dalšího videjka na tomto kanálu Nejkouzla možná i CZ. A toto videjko vychází po hrozně moc velké době a já se za to strašně moc omlouvám a to bude zároveň i vyplnění, když to tak řeknu, dnešního takového, prostě budem kecat dneska. Takže první, v čem bych se chtěl zmínit, je to, že jsem poslední videjko vydal snad v listopadu a je únor, takže to je hodně špatný a se za to strašně moc omlouvám, že teďka nevycházely videjka, ale vůbec to nešlo, protože bylo poslední videjko, co se děje, a v tom jsem říkal, že chci, aby začaly vycházet videjka častěji a přestali vycházet úplně. Bylo to tím, že já jsem vlastně ten listopad, tak já jsem začal mít strašně moc ve škole úkolů a takhle. Plus ještě v kroužkách jsem toho měl dost, nebo prostě měl jsem toho hodně jako a vůbec jsem nestíhal, tak jsem si říkal, tak v ten prosinec jako, nebo když byly prázdniny vánoční, že něco natočím, a taky nebyl čas, protože jsme jezdili s mojí rodinou za rodinou na návštěvy vlastně, takže to jsem se k počítači skoro vůbec nedostal, ani k foťáku, abych mohl natočit, když už, tak blbej vlog nebo něco, ale vůbec se mě nepovedlo nic natočit. Takže jsem se ozval až po takhle strašně velké době, protože teďka bylo před 2 týdnama pololetí, takže to bylo další, proč nevycházely videjka, protože pololetí, tak se člověk musí učit na testy a tak dále, takže já jsem vůbec neměl čas, ale teďka už ten čas mám nějaký a je to tím, že jsou právě že nemocnej, nebo ještě se doléčuju vlastně. Byl jsem teďka tento týden nemocnej, už se zdravím naštěstí, ale ještě zůstávám tento týden doma, tak jsem se rozhodl natočit teďka videjko. A určitě můžete počítat ještě dnes s unboxingem na karty nový, protože já jsem k Vánocům vlastně dostal jeden balíček karet nových, ale chtěl jsem na to udělat unboxing, když byly úplně nový, nerozbalený všechno, ale to se všechno zmíním. Takže toto byla taková malá informačka jenom, co se vlastně stalo teďka. Ale teďka už by zase videjka měly pomaličku začít vycházet, takže já bych teďka je 2:45 odpoledne, je neděle, takže já jsem se snažil natočit ještě toto aspoň. A teďka jdu točit ten unboxing ještě, takže doufám, že to ještě dneska vydám, kdyby ne, tak to bude o den později, ale to ničemu nevadí. Tak jo, to bylo asi všechno, co jsem se chtěl zmínit dneska. Určitě pokud chcete, aby dál vycházely videjka, dejte like, odběr, koment, to je taková ta klasika. Budu moc rád i za sdílení a já si myslím, že to bude všechno, takže moc krát děkuji za zhlédnutí a já jdu točit ten unboxing, takže za chvilku se zase uslyšíme, takže zatím čus!